poslední. Takže si ještě rychle zamyslím. Protože za pár minut spustím svůj stroj, který tady na chatě vyrábím už hezkou řádku let. A právě vychytávám poslední mouchy. Pokusem s tebou skončí experimentální období a stroj půjde do plné výroby. Jak se říká? Do plného výkonu, chcete říct? No prostě pojede na plnej CERX. Jestli pak víš, na co ten stroj je? Dělám se svých lidí hodné. V tom případě jsem tady správně. Jo, ale musím to pustit obráceně. Vlastně ne. Tak pojď. Já jdu, ale řekni mi kam. Pojďme spolu do třetí třetiny. Tohodle z toho zápasu o medaile. Dobře. Myslíš teda, jako, my jsme s tou jasný koncert. Tak, v týhle chatě se tomu říká koncert. Takže ahoj všichni, tady je Snaha, s krásným sloganem Snaha, nepatrná, ahoj! Díky moc, jste skvělí, že jste přišli a budete ještě skvělé všichni zůstanete, díky! Díky, připravili jsme si pro vás pár songů, v těchto některých songzích uslyšíte některé nástroje a některé hlasy. Dej tu pasu trochu míň, jo, my nemáme. Nemáme ani bícíčka, za to máme pár výborných písniček, zhruba tady tři. Který samozřejmě bez těch bicích zní trošku divně, ale možná bys mohl, kamaráde, dupat. To bych mohl, ale ne tady a ne s tolika lidmi. My jsme kapela, která se pravdy nebojíme. Ahoj, Snaha je patrná! Pojďme na to! Víš, kterou myslím, jo? Myslím, budu tě doprovázet v refrénech jako sbory. Jo! To je začátek dlouhý, no? Jo! Spadral jsem to na base, pojď ještě jednou. Já jim kompletně umím, jenom jsem zapomněl první část první slovy. Ne, jenom tak pro vás, pro všechny tohle naše koncerty. I bez jednoho varlete dá se klidně žít. I bez jednoho varlete dá se klidně žít. Horší je to bez dvou. Horší je to bez dvou. Horší je to bez dvou. Teď mi ohul kytaru, kamaráde. I bez jedný holky dá se klidně žít. Jo, to kluci říkali z kapely. I bez jedný holky dá se klidně žít. Říkali kluci. I bez jedný holky dá se klidně žít. Říkali holky. I bez jedný holky dá se klidně žít. Říkali všichni. Horší je to ve dvou. Horší je to ve dvou. Horší je to ve dvou. Pohul mi kytaru, brácho. Horší je to ve dvou. Teď mě to nech trošku zasolovat. Iu! Díky! Tato Snaha je patrná!